veganství jsem se dostala přes Vegan Fest. Jednou v březnu, to bylo přesně před 8 rukama. Tak jsem šla na Vegan Fest a čuměla jsem, z čeho všeho se dá právě udělat to, co jsem třeba zvykla běžně jíst. Já pocházím docela z masožroucké rodiny. Já jsem si nedokázala představit, že bych dokázala jíst bez masa v podstatě. Má babička mi tvrdila, že člověk, když nejí maso, tak umře. Já jsem tomu věřila. Nějak jsem si ty fakta neověřila. Přišlo mi, že rodina má vždycky pravdu. A tam jsem se dozvěděla, že to jde opravdu i jinak a že se dá jíst právě i chutně.